ještě někteří dlíte v předsálí, račte dál, místa jsou ještě volná, posaďte se. Srdečně vás vítám v kulturním domě v Hradci Králové, který se stává dějištěm další z diskusních arén, se kterými Česká strana sociálně demokratická se rozhodla objet všechny kraje naší krásné vlasti. To proto, aby měla možnost prostřednictvím svých zástupců z nejvyššího vedení se setkat s vámi, kdo o to budete mít zájem. To, že jste přijali pozvání organizátorů, svědčí o tom, že máte zájem o tom, co se děje mezi námi, co se děje zejména v posledních dnech, týdnech, chcete-li měsících, možná dvou letech. Takže jsem velmi rád, že jste v takto hojném počtu navštívili Hradecký kulturní dům a jsem také rád, že mezi námi mohu přivítat hosty, ať už zblízka nebo zdaleka. Vidíte, že tu máme arénu rozdělenou na domácí a hosty, tak pokud dovolíte, já si dovolím jako prvního domácího hosta přivítat hejtmana Královéhradeckého kraje, pana Lubomíra France. Hezké odpoledne, pane hejtmane. Za domácí tu bude také poslankyně Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky a předsedkyně krajského výkonného výboru ČSSD paní Hana Orgoníková. Hezké odpoledne i vám, prosím. Protože tu máme dnes trošku víc hostů přes polních, tak mi dovolte, abych mezi domácí zařadil také člověka, který je téměř všude doma. Je to místopředseda ČSSD, pan Zdeněk Škromach. Pod heslem Moravák jako Hradečák. A nyní hosté, dámy a pánové, dovolte, abych přivítal místopředsedu ČSSD, pana Jiřího Dinsbíra. Dalším naším hostem je rovněž místopředseda ČSSD, pan Lubomír Zaorálek. A další host, předseda České strany sociálně demokratické, pan Bohuslav Sobotka. Hezké odpoledne, pane předsedo. Tak, dámy a pánové, dovolte, abych přivítal také prezentátory, kteří uvedou dnešní naše setkání a dvě témata, která mají na starosti. Nejprve mi dovolte, abych přivítal stínového ministra školství, pana Marcela Chládka. Ten pohovoří o školství a vzdělávání. Hezké odpoledne. A naším dalším odborným hostem je předseda poslaneckého klubu ČSSD, pan Jeroným Tejc. Ten pohovoří na téma bezpečnost. Pánové, ale vy mě v tom děláte, víte co? No, každopádně tu máme ještě jedno křeslo volné a to proto, že jsme velmi rádi, že si dnes odpoledne našel jak čas, tak cestu do Hradce náš vzácný host, pan profesor Václav Bělohradský. Hezké odpoledne i vám, pane profesore, srdečně vás vítám. Tak dámy a pánové, za den se toho uděje tolik, to ani nevíte, kdo koho pochválí, kdo komu dá ránu. Ráno se zbudíte a už je tolika novinových titulků, takže já si myslím, že na úvod bychom si mohli všichni zrekapitulovat pomocí takové krátké audiovizuální ukázky zhruba dvě uplynulá léta v nejvyšších patrech naší politiky. Prosím o klip. Vítězem voleb v roce 2010 se jednoznačně stala Česká strana sociálně demokratická. Lidé tak po období nestability a provizorních úřednických vládách dali jasně najevo, kdo má řídit a spravovat náš stát. Nově vzniknuvší slepenec stran ODS, TOP 09 a Věcí veřejných se chopil vlády a s nadšením proklamoval, jak se lidé budou mít dobře a jejich nákupní tašky budou vždy plné. Tady vidíte malý nákup základních potravin, jak vypadá dnes. Nová vláda však nikdy pořádně vládnout nezačala.
Místo naplňování vzletných programových cílů se začala utápět ve vlastních korupčních skandálech, v nichž se ztrácely nebo bylo prohospodařeno stovky milionů korun. Například v kauze Promopro to bylo minimálně 135 milionů. Následovalo odposlouchávání ústavních činitelů, podplácení poslanců, protekcionismus, nátlaky, vydírání, krácení daní. A to všechno uvnitř vládních stran. Katastrofální situace v rezortu školství, zmítaném skandály s přívržencem pravicových radikálů panem Bátorou, nakonec vyústili v pád ministra Dobeše. Přitom boj proti korupci a podobným nekalostem se stal středobodem vládních proklamací. Po necelých 2 letech vládnutí se současná situace jeví jako podstatně horší, než v jakém stavu pravicová vláda přebírala zemi. Zde je jednoduchý výčet. Zmrazení důchodů, zvýšení sazeb DPH a dalších daní, omezování živnostníků, zdravotní péče pro bohaté, chaos ve výplatě sociálních dávek, zavádění školného. Penzijní, školská i zdravotnická reforma skončily krachem. Více než 90 tisíc podpisů proti Nečasově vládě za pouhých 17 dnů je jasným důkazem nespokojenosti lidí s tím, jak se vláda chová, jak arogantně prosazuje nespravedlivé reformy. Není se co divit, že vláda vyhnala lidi do ulic. 150 tisíc lidí protestovalo proti snižování platů ve státní správě. 40 tisíc lidí proti vládním reformám. Proběhla celostátní stávka dopravců, pochod odborářů Prahou. Učitelé na většině škol zahájili výuku později. Protesty zdravotníků vedly k jejich odchodům do zahraničí. Sociální demokracie zná řešení současných problémů a je si vědoma toho, že stát můžou zachránit pouze spravedlivé reformy. Tak ještě jednou hezké odpoledne těm, kteří přišli o něco později. Dámy a pánové, pokud budete chtít, ještě v první i ve druhé řadě zbylo nějaké místo. Já když se podívám do první řady, tak je tu ještě několik známých tváří, takže mi dovolte, abych mezi námi přivítal také místopředsedkyni Senátu paní Alenu Gajdůškovou. A ještě jednoho z místopředsedů ČSSD pana Martina Starce. Teď už mi dovolte, abych předal slovo předsedovi ČSSD, panu Bohuslavu Sobotkovi. Hezké odpoledne, já děkuji, že jste dorazili na tohle naše setkání. Ten klip není příliš dlouho starý, ale musím říci, že za těch několik dnů prudce zastaral. Minimálně v tom, že ta vláda už vypadá zase trošku jinak. A minimálně v tom, že zdá se, že tahle vláda už teď nebude složena z TOP 09, ODS a Věcí veřejných, ale bude složena zřejmě ještě z nějaké jiné nové politické strany, která právě vznikla zázračně v Poslanecké sněmovně. Ačkoliv ji nikdo nevolil, tak najednou je tam nová politická strana, hned bude ve vládě, ačkoliv ji nikdo nevolil, bude mít 4 ministry. Jediný problém je, že oni ještě neví, jak se budou jmenovat. Ale docela mě uklidnila paní Pík, když dneska v rozhovoru pro Právo řekla, že už mají sponzory, že už se jim nabízí sponzoři, že je budou financovat. Tak to mě tedy uklidnilo, protože je evidentní, že někdo zase něco bude chtít něco po téhle vládě a už si to začíná taky platit. Víte, že my jako sociální demokraté už se na tohle nechceme dívat, stejně jako většina občanů. Téhle vládě už nikdo nevěří, všichni lidé chtějí, aby odešla, my to chceme taky, chceme nové volby, nic jiného navrhovat nebudeme. Pokud se nepodaří volby udělat teď, budeme to zkoušet na podzim nebo na jaře příštího roku. Já doufám, že co nejvíc lidí přijde v sobotu na demonstraci, která bude na Václavském náměstí. My tam jako sociální demokraté budeme. Jestli budete mít čas a možnost přijet do Prahy, tak vás chci všechny pozvat ve 13 hodin na Václavském náměstí. Doufám, že tam bude víc lidí, než bylo loni na podobné demonstraci. A pokud nepomohou ani demonstrace, petice, hlasování o nedůvěře vládě, tak já si myslím, že to, co pomůže, je výsledek říjnových voleb. Jestliže ODS a TOP 09 nezvolíme jediného senátora, nebudou mít jediného hejtmana, tak to je výsledek, se kterým už potom Petr Nečas a Miroslav Kalousek budou muset něco udělat, budou to muset vzít na vědomí. A vzpomeňte si v roce 2008, když jsme porazili Topolánkovu vládu,
tak potom už stačily 3-4 měsíce a ta vláda padla. A já myslím, že s tou Nečasovou to může být velmi podobné. Teď se bude o nových volbách mluvit každý týden, ale oni o tom budou jenom mluvit. Bohužel ještě řada věcí drží pohromadě. Kalousek a Schwarzenberg chtějí dokončit církevní restituce. Věci veřejné se bojí nových voleb. To znamená, oni nikdy se nezachovají tak, aby to znamenalo nové volby, protože ví, že už tam je nikdo volit nebude. No a ODS chce zprivatizovat zdravotnictví a důchodový systém, takže dokud se jim to nepovede, tak se tam budou držet také. Jediná šance je, že na podzim, v říjnu, každý občan, který k těm volbám přijde, tak v těch volbách vyjádří nedůvěru Nečasově vládě a pak si myslím, že se té vlády konečně budeme moci zbavit. Já děkuju a těším se na dnešní debatu. Já děkuji vám, pane předsedo. Já myslím, dámy a pánové, vážení hosté, že bychom mohli začít tématem, které jistě trápí každého z vás. Aktuálně je třeba u nás na Jižní Moravě. Jistě jste zaznamenali ten případ z Břeclavy. Tam asi v sobotu nikdo moc nepojede do Prahy, tam se bude demonstrovat v Břeclavi přímo, i když mám pocit, že je to v neděli, tak možná stihnou obojí. Dovolte tedy, abych požádal o jakési shrnutí bezpečnostní otázky opět pomocí videoklipu. My, sociální demokraté, víme, jaké reformy jsou spravedlivé a uděláme maximum možného, abychom je prosadili do života. Není možné dále otálet. Bezpečnost občanů je v ohrožení. Trvale roste počet trestných činů, ale policistů je stále méně a méně. Vláda provádí nepromyšlené škrty a nesystémové reformy. Na bezpečí lidí chybí peníze. Snižují se platy hasičů a policistů. V některých lokalitách roste kriminalita až o desítky procent. Drastické omezení rozpočtu ministerstva vnitra povede příští rok k rušení hasičských a policejních stanic. Klesne počet policistů a hasičů přibližně o 1/3. Půjdeme na to jinak. Víme, jak zvýšit bezpečnost občanů. Financování musí vycházet z potřeb zajištění bezpečnosti občanů, nikoliv z nahodilých škrtů. Udržíme profesionály a nabídneme jim kvalitní odborné vzdělávání. V jednotlivých regionech dle míry kriminality rozmístíme policisty. Zavedeme 76% daň na majetek bez prokázaného legálního původu nabytí. Budeme podporovat dobrovolné hasiče, jejich zaměstnavatelům poskytneme daňové úlevy. Obecní a městské policie musí být doplňkem policie České republiky, ne ji nahrazovat. Máme jasná pravidla v trestní politice. Například pravidlo 3x a dost. Za 3x opakovaný závažný násilný trestný čin dostane pachatel doživotí bez možnosti propuštění. Zavedeme registr přestupků a 3x opakovaný přestupek během 2 let bude posuzovaný jako trestný čin. ČSSD ví, co je třeba a prosadí v našem státě spravedlivé reformy. Děkuji za klip a já poprosím, aby více rozvedl myšlenku bezpečnosti doktor Jeroným Tejc. Ještě jednou hezké odpoledne. To, co jste viděli, to se může stát a stane se, pokud tady tato vláda vydrží ještě 2 roky. Oni se rozhodli, že budou škrtat, oni by nejradši škrtli nás všechny, oni by nejradši škrtli opozici, pak by škrtli ty voliče a nechali by jenom ty své voliče, kteří se rozhodnou je znovu volit. A pokud to udělají, tak budou škrtat i v té policii a u hasičů. Kdyby se škrtalo rozumně, tak se to dá snést. Určitě pokud bude policistů o 5% méně, o 10% méně, tak se to dá zvládnout. U hasičů je to podobné. Ale pokud se někdo rozhodne, že sníží počet hasičů o 1/3, z 9 000 na 6 000, tak to znamená, že ti lidé budou chybět nejenom na těch stanicích, ale přímo se budou muset zavřít hasičské stanice. My se vrátíme, pokud ta vláda vydrží, do roku 1970, a hasičská stanice bude nadále pouze v okresním městě 1 a to bude znamenat jediné. Prodlouží se čas dojezdu na místo, autohavárie nebo požáru. Hasiči už pak jenom přijedou, zhodnotí situaci, zjistí, že není potřeba už nic hasit, protože vše zhořelo, anebo záchranná služba bude čekat, než přijedou hasiči,
15-20 minut u nehody dopravní, než ti hasiči vyprostí toho člověka, který bude třeba vážně zraněn z vozidla. Tohle si myslím, že v dnešní době není možné připustit, není to možné připustit v žádné době, ale směřujeme k tomu, pokud tato pravicová vláda bude nadále realizovat to, co slíbila. To znamená, že všechno škrtne. My samozřejmě jako sociální demokraté víme, že není doba, která by znamenala, že se někde objeví peníze jen tak. Proto si myslíme, že je potřeba hledat také nové zdroje. V západní Evropě je běžné, že se například pojišťovny podílí na financování hasičů, na jejich vybavení, protože čím více toho hasiči zachrání, tím více těm pojišťovnám zůstane, nemusí vyplácet tolik škod. A proto si myslíme, že by třeba z povinného ručení, tak jak tomu, jak to zavedli na Slovensku, měli pojišťovny zhruba 1 miliardu korun ročně přispět hasičům na jejich vybavení. To je 1 miliarda, je to poměrně velká částka, která může pomoci tomu, aby se nemuseli zavírat stanice, aby dostali prostředky nejen profesionální, ale také dobrovolní hasiči. Když vláda říká, že to nechce připustit, právě proto, že by se mohlo zdražit povinné ručení, tak je potřeba se podívat na konkrétní čísla. Pojišťovny ročně vyberou přes 22 miliard korun na tomto povinném ručení a vyplatí 10 miliard. Tedy ten hrubý zisk je 12 miliard korun ročně. Já nevidím jediný důvod, proč by se mělo zdražovat povinné ručení, když místo těch 12 budou mít miliard 11. Myslím si, že to je jeden ze způsobů, jak posílit hasiče. No a ta druhá věc, která tam byla zmíněna, je otázka kriminality. Nechci se vracet k tomu břeclavskému případu, ten má kořeny možná trošku někde jinde, ale samozřejmě s tím souvisí to, že je méně a méně policistů. Když méně policistů bude v ulicích, když méně policistů bude dohlížet na pořádek, tak samozřejmě ti, kteří opakovaně páchají trestnou činnost a nebudou u toho chycení, ji budou opakovat. Budou to dělat častěji, budou brutálnější, agresivnější a pokud nebyla policie schopná v centru města chytit ty útočníky hned při činu, tak to samozřejmě znamená, že mohou tu činnost páchat dál, nebo budou páchat jiní. Já jsem přesvědčen, a možná se mnou nebudou souhlasit ani někteří kolegové tady, a určitě o tom můžeme vést diskuzi, že je potřeba určitým způsobem přitvrdit, zejména u násilné trestné činnosti, u těch nejzávažnějších trestných činů. A v případě, že někdo je poprvé odsouzen za závažný trestný čin, ať už je to vražda, ať už je to znásilnění, prodej drog, nebo například loupež, a nepolepší se po té, co se vrátí z vězení, je odsouzen podruhé a za takovýto trestný čin a zase se nepolepší, ten náš systém ho nedokáže převychovat, tak po třetí by měl být odsouzen na doživotí a měla by mu stanovena minimální doba 20 let, po které teprve bude moci žádat o propuštění z toho vězení. Pak jsem přesvědčen, že to bude mít nejen preventivní charakter, ale u těch, kteří jsou nenapravitelní, charakter toho, že bude uchráněna práva nás všech, těch ostatních, kteří se chovají slušně. Můžeme o tom vést debatu a uvidíme, jakou to bude mít podporu nejen tady, ale následně i v parlamentu, pokud se nakonec ještě v tomto období anebo v tom příštím, záleží, kdy budou volby, k podání tohoto návrhu dostaneme. Děkuji za pozornost. Děkuji vám, pane Tejci. Já si myslím, že jak na bezpečnost, tak i třeba na hospodářskou politiku, na zaměstnanost se jistě dostane, ale dovolte ještě, abych požádal za chvíli pana Marcela Chládka o jeho vizi jako stínového ministra školství a vzdělávání. Ještě předtím, ale poprosím opět o krátký videoklip. Strana sociálně demokratická zná způsob, jak ve školství prosadit spravedlivé reformy. Současná vláda postupuje chaoticky, nevyváženě, bez jasného záměru. Většina jejich reform zkrachovala, pouze vyvolala odpor pedagogů i studentů. Vzrostly problémy s financováním vysokých škol a dochází k omezování akademických svobod. Katastrofální situace v rezortu zmítaném skandály s přívržencem pravicových radikálů panem Bátorou vyústila v pád ministra Dobeše. Není akceptovatelné, aby existovala nejednotná výuka, trval nerovný přístup ke vzdělání a zhoršila se jeho dostupnost pro naše děti. Nemůžeme si dovolit ztratit jediný talent jenom kvůli tomu, že se ten talentovaný člověk narodí v rodině, která si nebude moci dovolit mu zaplatit například vysokoškolské vzdělání. Školství je jednou z priorit ČSSD. Zajistíme spravedlivý přístup ke vzdělání, stabilizujeme financování a zefektivníme výuku. Vidíme nakonec cesty.
máme komplexní přístup ke vzdělávací politice. Kvalita vzdělání je alfou a omegou školství, od mateřských škol až po školy vysoké. Zvýšíme platy pedagogům a zabezpečíme jejich profesní růst. Dohlédneme na větší sepětí středních škol s praxí a zaměstnavateli. Je nezbytné provést reformu financování vysokých škol. Rozhodně odmítáme školné na veřejných vysokých školách. Sociální demokraté dobře znají situaci ve školství a vědí, jaké reformy zavést, aby byly efektivní, ale spravedlivé. Slovo má pan Marcel Chládek. Děkuji za slovo, dobré odpoledne i ode mě. Tady jste viděli, jakou máme my představu o školství a tak, jak říkal Jaromír Tejc, tady vidíte, co se může stát. Já bych řekl, dnes vidíte, co se může stát pouze v České republice. Za současné situace, kdy je katastrofální stav v celém školství, my nemáme ministra školství. Nikoho nezajímá v době škrtů, kdy nemáme na pomůcky, nemáme na platy učitelů, nemáme na platy kuchařů, tak my necháme ležet 53 miliard Evropské unii. 53 miliard, nikoho to vůbec nezajímá. Je nutné opravdu zavést pořádek do toho chaosu, který tam zbyl po panu Dobešovi. Je nutné nastavit jasný systém, protože ten systém na sebe navazuje, je provázaný. Je nutné se zabývat mateřským předškolním vzděláváním, protože je nedostatečná kapacita v síti mateřských škol. Je nutné odmítnout nový návrh ministra, dnes už bývalého, na financování regionálního školství, který bude likvidovat až 75% základních škol. Pokud k tomuto dojde, tak to bezplatné veřejné vzdělání, které tam je na plakátu, tak se stane takovým vzácným statkem a vzdělání se u nás bude tvrdě platit. Zároveň se musíme zaměřit i na střední školství, protože stát už neposílá krajům a pan hejtman mi určitě dá za pravdu celou řadu finančních prostředků a kraje to musí dotovat za stát. Není možné, aby to, co nedá stát na vysoké školy, tahal z kapes dětí, studentů a jejich rodičů. Já jsem dnes měl jeden telefon od jedné paní a myslel jsem si, že jsme v nějaké rozvojové zemi. Ona mi volala, že má 3 vnuky. A na vysokou školu může jít už jenom jeden z nich a ty další 2 musí do práce, aby aspoň jeden z rodiny měl vysokoškolské vzdělání. To je pro nás naprosto nepřijatelné a my musíme opravdu s rozumem vynakládat finanční prostředky. Já s oblibou vždycky používám i plýtvání na ministerstvu školství a v každé aréně si nechám jednu specialitu. Jednu mám taky pro vás, co jsem zjistil, za 500 000 minister školství ještě než odešel, zaplatil písničkářům, aby složili písničku, já vám řeknu začátek té písničky. Já nejsem malá, já jsem velká, já jsem vaše paní učitelka. A cílem této písničky je přitáhnout děti ke vzdělání. Já si myslím, že potřebujeme kvalitní vybavení, kvalitní učitele, kvalitní výuku a není možné vysokým školám omezovat i jejich autonomii, aby si ministr volal na kobereček rektora, aby mu zdůvodňoval, co dělá na vysoké škole. Pevně věřím, že i na toto téma dnes proběhne diskuze a děkuji za pozornost. Já děkuji vám, děkuji řečníkům za jejich, tak říkajíc, celostátní pohled a já teď poprosím o pohled krajský. Pane hejtmane, kdybyste byl tak laskav a chopil se slova na volné téma. Takže všem dobrý podvečer. Ono to úplně volné téma nebude, protože to téma bezpečnost, to je samozřejmě celorepublikové téma, ale je to i téma krajské a já se ho velmi stručně také dotknu. Bezpečnost je samozřejmě jedna z hodnot, která je pro obyvatele kraje republiky velmi důležitá. Já jsem viděl několik průzkumů, které říkají, že v dnešní době pocit bezpečnosti je kladen možná úplně na tu nejvyšší příčku, ještě před zaměstnanost, před životní prostředí, před kulturu a tak dále. To znamená velmi důležité. A já zde musím i z toho hlediska kraje bohužel potvrdit slova mého předřečníka Jeronýma Tejce, který mluvil o tom, že ty věci, které se připravují, a já bych specifikoval na ten rok 2013 a 14 u bezpečnostních sborů, tak jsou pro tyto sbory likvidační. A mluvím teďka o policii a mluvím teďka o hasičích. Já se snad teďka každotýdně setkávám s hasiči,
na jejich okresních shromážděních, jsem minimálně dvakrát, třikrát v měsíci v kontaktu s ředitelem krajské policie a mohu konstatovat, že rok 2011 ta služba, která je poskytovaná od hasičů, bude na podobné úrovni, jak byla v loňském roce. Řekl bych, že letos nic nepotkáme nebo známe. Pokud ale dojde k těm změnám, o kterých zde je hovořeno a jsou velmi reálné, tak pro hasiče to třeba na příští rok znamená to, že buď se budou snižovat počty hasičských zbrojnic na území kraje, nebo zůstanou tyto zbrojnice ve stejném stavu počtu jako dneska, ale místo pěti hasičů tam budou sloužit dva hasiči, profesionální, a v případě vyhlášení jakéhosi poplachu nebo prostě mimořádné události, požáru a tak dále, tak tito dva hasiči budou čekat, až k ním dojedou tři dobrovolní hasiči, kteří v tu dobu můžou být v práci, budou se uvolňovat a pak vyjedou k tomu výjezdu. Tak já tady opravdu nechci strašit, protože vím, že není žádné jednoduché řešení, ale pokud by to mělo dospět do takového stavu, tak je to špatně. My si tyhle ty věci na úrovni kraje uvědomujeme už delší dobu a my, aniž bychom museli, tak z rozpočtu kraje, když víme, že ty peníze bychom mohli použít kdekoliv jinde, tak již dlouhodobě podporujeme jak policii, tak hasiče a samozřejmě my máme ještě na starost přímo zdravotní záchrannou službu, tak tam to je samozřejmostí. Takže ta obava o budoucnost je veliká. Já jednám velmi často s řediteli jednotlivých těchto sborů. Jednal jsem na toto téma i s ministrem vnitra. Uvidíme, jak ty věci dopadnou. Každopádně kraje se budou velmi, velmi bránit proti tomu, aby se snížila bezpečnost krajů. Takže to je tohle, abych byl stručný, protože je to dneska o té diskuzi především. Ještě si dolovím jedno téma, a to je hospodaření kraje. A velmi obecně. Při těch volbách 2010 možná mezi velkým počtem lidí zvítězil názor na to, že pokud vládne levice, tak ta umí pouze rozdávat a neumí hospodařit, pokud vládne pravice, tak je to obráceně. Já bych se proti tomuhle tomu ohradil na konkrétním příkladu, kterým je Královéhradecký kraj. Když jsme v roce 2008 nastoupili do vedení kraje, tak jsme našli zdravotnictví tak neuvěřitelně zadlužené, že jsme museli použít opravdu velmi mimořádných prostředků, to znamená financí k tomu, abychom ho stabilizovali. My jsme si od roku 2008 nevzali de facto jediný úvěr, tak abychom zlepšili hospodaření kraje a letošní rozpočet kraje je přebytkový. Takže zase, říkám, věci nejsou jednoduché, ale toto jsou fakta, o kterých se můžete přesvědčit. A úplně poslední věc, já vím, že ani vedení kraje, ani já osobně nevím všechno. Já si na mnoho věcí beru ne poradce placené, ale mluvím s lidma, kteří pracují v jednotlivých oblastech a já nemohu zapomenout na to, abych tady aspoň minimálně představil dva lidi, s kterými občas o věcech z jejich profese mluvím, a je to pan profesor Malý z fakultní nemocnice a přednosta druhé interní kliniky a my občas o zdravotnictví mluvíme. Upozorňuji, že není členem sociální demokracie, ale je odborníkem na svém místě a pokud se týká například sportu, a to je taky důležité, pan Pekař, předseda ČSTV v Královéhradeckém kraji. Tak děkuju. Já děkuji vám, pane hejtmane. Dámy a pánové, slyšeli jsme názor stranických špiček ČSSD, ale mě by možná a 100% i vás by mohl zajímat názor nezávislý. O to více, že názor, který nemá jen pohled náš vnitrostátní, ale řekl bych i z více stran, protože jeho druhým domovem je také Itálie a my máme tu čest přivítat zde pana profesora Václava Bělohradského, tak jej poprosím o jeho nezávislý názor. Vážení přátelé, v této mé nezvyklé roli si vzpomínám, že v Itálii je zvykem, že každý fandové nějakého mužstva, tak mají sebou taky člověka, který jeho povinností je gufáre, neboli síčkovat. On má připomínat, že si může taky prohrát, takže
jsou nebezpečí různé. A já chci tuto roli v podstatě plnit, že budu síčkovat, že připomenu prostředí, v kterém se musí sociální demokracie ucházet o vaše hlasy. Tak první otázku, kterou bych položil, je tato otázku bych připomenul, že tato krize nevznikla v České republice a nelze ji vyřešit v České republice. Ale ve jménu té krize, například řecká léž, se dá hodně pokazit v zemi, v níž žijeme. A tato vláda je právě velký kazitel toho, co tu fungovalo, zdravotnictví, přístup ke vzdělání, to všechno nefungovalo sice optimálně, ale to je ten přístup této vlády je naprosto, opírá se o nejhorší vlastnosti, jako například nedostatek solidarity, takovej ten individualismus brutální a tak dále. Tak bych chtěl připomenout dvě věci. Za prvé, proč si lidé tuto vládu zvolili? A jestli máme právo vůbec proti ní protestovat, když jsme si ji zvolili s takovou většinou. Tak bych chtěl připomenout, že lidé si zvolili tuto vládu, protože jedna z charakteristik českého voliče nebo české veřejnosti je, že místo politické opozice vždycky vyžaduje opozici vůči politice. Český národ z historických důvodů není zvyklý na politickou opozici. Politická opozice v Rakousku nefungovala. V Československé republice fungovala málo. Za protektorátu nebylo možné být v politické opozici. A nebylo možné být v politické opozici ani v socialistickém Československu. Takže vznikl určitý postoj, který teda je disidentský, nebo je to kritika morální a je to jakýsi takový ten hrabalovský mezisvědok. A teď si musíme zvyknout na politickou opozici. A ne vyžadovat opozici vůči politice. Bohužel, kdo zamává vlajkou proti politice, politici jsou všichni zkorumpovaní a tak, kdo zamává tou antipolitickou vlajkou, tak vyhraje ve volbách. A to je tragédie této vlády, tragédie nás tedy, díky tomu, že nám vládne tato vláda. TOP 09, nebo Věci veřejné, to jsou strany, které jakoby využili té opozice vůči politice. A jsou i takové příznaky různých oligarchů, kteří už se tváří, že je třeba s tou politikou zamět. Takže první důležitá věc je, že sociální demokracie musí hájit politiku. Smysl politiky. Je takový slogan této vlády, že jen soukromý sektor, ne stát, vytváří hodnoty. Toto je velká lež. Stát vytváří hodnoty. Například dýchatelné ovzduší, nebo kvalita společnosti, přístup k veřejným statkům, infrastruktura, to všechno jsou hodnoty, které vytváří stát samozřejmě. A je to snadné taky poznat. Takže otázka je, máme právo teď protestovat proti vládě, kterou jsme si zvolili? Tak na to je taková latinská teorie, která říká, že každá vláda má dva typy legitimnosti. Je legitimní ex titulo, to znamená byla zvolena, anebo král je legitimně králem. Ex titulo má titul vládnutí, ale pak je ještě legitimnost ex modo, způsobem vládnutí. A tato vláda se delegitimovala způsobem, kterým vládne. Vládne zmateně, vládne brutálně a vládne proti tomu, co bych nazval základní občanská práva, jako je třeba penzijní systém nebo všechna ta práva, která bych nazval solidarita. Ty práva solidarita. To všechno je ohroženo, že zásadně. Já nevěřím, že sociální demokracie má řešení, jak nám tady v těch klipech často říká, ale věřím, že může zastavit a pomoct k tomu, aby se dál nekazily předpoklady kvality společnosti, které tu přece jen jsou z historických důvodů. A proto bych na závěr řekl, problém je zase v tom, že vůči této vládě je těžké být v opozici, že vládne vlastně na úkor těch základních lidských práv, nebo dokonce na úkor proti všemu, co považujeme za humanistické. Takže člověk se stává vlastně disidentem této vlády. A tak je tu zase nebezpečí, že někde na levici sociální demokracie vznikne nějaká antipolitická síla, která bude říkat, je třeba radikálně bojovat proti. To nebezpečí antipolitiky si musíme připomínat neustále, protože
Voliči jsou důležití. Snad jediný výsledek těchto voleb pozitivní byl v roce 2010, chci říct, jediný výsledek těch voleb je, že snad voliči konečně pochopili, že volit je důležité. A když si zvolej takhle špatně, tak pak... A já se domnívám, že ty důsledky už jsou nezvratné. Já myslím, že marně vám bude slibovat sociální demokracie, že může napravit všechno. Může napravit jen část těch strašných chyb, které se staly. Takže bych na závěr chtěl apelovat na vás. Voliče sociální demokracie, tlačte sociální demokracii k tomu, aby byla mnohem ještě rozhodnějším obráncem třeba ekologie, ekologických limitů, aby nepodléhala tomu vábení, hlavně pracovní místa i třeba na úkor. Když jsem odjížděl z Itálie, tak pochodovalo 8 000 dělníků z jedné ocelárny s heslem rakovina je pravděpodobná, smrt hladem je jistá. A ve prospěch té fabriky vlastně, i když emise byly rakovinotvorné a tak dále, tak abychom nedospěli k tomuto zoufalství, k tomuto zoufalému pojetí zaměstnanosti. Takže tlačte na sociální demokracii, aby měla citlivá k ekologickým limitům a aby ta dlouhá řeka, do níž patří, která před 150 lety někde začala, aby byla uvnitř té řeky a nepodléhala ona sama různým výkyvům, oportunistickým a tak dále. Děkuji vám. Děkuji vám, pane profesore. Dámy a pánové, teď už je to jen a jen na vás. Na cokoliv se budete chtít zeptat, o čemkoliv budete chtít diskutovat, hosté jsou vám k dispozici, ať už představitelé kraje, anebo nejvyšší představitelé ČSSD jsou tu od toho, aby zodpověděli vaše otázky, aby vaše případná váhání rozjasnili. Máme k dispozici také dva mikrofony, na jedné straně, na druhé straně, takže pokud máte jakoukoliv otázku, stačí jen naznačit, a abychom se vzájemně slyšeli, hned získáte mikrofon. Hezké odpoledne přeju. Jakou máte otázku? Já to zkusím, je to slyšet. Ano. Pane předsedo, vy dnes se nacházíte v sále, který má velkou historii a velmi blízko české sociální demokracii. Tam, co sedíte vy, obvykle v tomto prostoru sedával i první čestný předseda české sociální demokracie, pan profesor Horák. Kdybyste přijel o 5 dní déle sem k nám do Hradce Králové, tak byste mohl společně s námi oslavit vlastně jeho XT nedožité narozeniny. Náš sál a naše město má k vaší straně ještě velmi blízko tím, že jste v 93. roce zde měli svůj, řekl bych, moderní sjezd, kdy jste nastolili vlastně novou sociální demokracii po létech bývšího režimu. Takže tolik slov úvodem. My jsme rádi, že Česká strana sociálně demokratická se k našemu městu takto jaksi staví, ale byli jsme tak trošičku smutní, že se nám málo dařilo, aby jsme městské komunální politice jaksi v rámci České strany sociálně demokratické také uspěli. Ale můžu vám říct, že jsme velmi potěšeni, že paní poslankyni Orgoníkové se podařilo po dlouhých letech, a já si troufnu říci, já nevím, 30, 40 let, kdy Česká strana sociálně demokratická, její poslanci, tady u nás ve městě, v pravicovém městě zvítězili. A zvítězili krásným způsobem, ale pouze intriky, které jste zažili i vy v rámci koaličních jednání, zhatili i ten krásný výsledek, ale je nastolen, řekl bych, pěkný nástup do budoucna. Jsem rád, že můžu také pochválit i náš Královéhradecký kraj. Pan hejtman Franz tady hovořil o úspěších, které byly na stránce hospodářské. Já bych chtěl potvrdit a podtrhnout to, že kraj podporuje a drží vás i vizi toho proevropství. A náš kraj v severní části, kde byly Sudety, nebo jsou ještě Sudety, již 3. rokem pořádá, a pan hejtman má nad tím záštitu, akci, která se jmenuje Středoevropský dialog národů. V loni vyznamenal 8 německých důchodců, horníků,
kteří byli v místní lokalitě, ale samozřejmě museli z určitých důvodů opustit tuto republiku. Promiňte, můžu vás poprosit o nějakou otázku? Máte-li nějakou, aby se dostali i ostatní do diskuse? Navážu na pana profesora Bělohradského a budu teď konkrétní. Pane předsedo, mám na vás konstruktivní kritiku. Myslím si osobně, že málo pracuje vaše stínová vláda. Vím, že to jsou vždycky problémy jakékoliv stínové vlády, ale slyším o panu Zaorálkovi, ho vidím, pana Dinsbíra, pana Chládka a pana Tejce. Já se ptám, kde jsou ti další? Děkuju. Děkuju za otázku. Pane předsedo, kde jsou? Určitě, a víte, že čas od času děláme změny ve stínové vládě a ty změny budou také pokračovat směrem k tomu, abychom ji postupně dovedli do stavu, kdy ta stínová vláda bude připravena na to stát se vládou skutečnou. Protože teď je to ještě hra v opozici. Teď máme ten prostor a máme čas, ale já bych chtěl, až ta vláda se stane vládou skutečnou, tak aby na ministerstva přišli odborníci. Aby tam přišli lidé, kteří přesně ví, jaký je jejich úkol z hlediska realizace volebního programu sociální demokracie. Já nechci, abychom tahali ministry z klobouku na poslední chvíli, tak jak to vidíme teď. A chci, aby funkce ministra byla opět pojem. Aby si té funkce lidé mohli zase časem vážit. Aby to nebyla téměř prostá nadávka, tak jako se to stalo za vlády Petra Nečase. A poslední věc, já samozřejmě tenhle sál dobře znám. Když jste vzpomínal rok 1993, tak tady někde jsem seděl, myslím, že tady někde jako delegát, takže jsem se toho sjezdu také zúčastnil. Dobrá zpráva pro Hradec je, že tady bude v červnu programová konference sociální demokracie a rádi bychom právě tady na těchto místech schválili náš volební manifest, který budeme směřovat k občanům, pokud jde o říjnové senátní a komunální volby. Takže zase to bude v Hradci a doufám, že Hradec při této příležitosti bude místo, které si všichni zapamatujeme. Děkuju. Prosím další otázku. Vidím vás, ještě mikrofon. Dobrý večer, nebo odpoledne. Já budu mluvit za důchodce, protože já teda mám necelých 9 tisíc důchodu a bydlím ve volném nájemném. Od příštího roku se to bude, teda zatím bydlím v regulovaným nájemným, ale od příštího roku se to bude uvolňovat. A já bych chtěla vědět, když mám necelých 9 tisíc, všichni ostatní, kteří tam se přistěhovali, v poslední době platí tak 4600 za jednu mrňavou místnost a mě to teda taky čeká. Minulý měsíc jsem dala přes 1000 korun za léky a za doktory. A teď mi řekněte, jestli já od příštího roku budu mít bydlet pod mostem, protože mě už na jídlo a na bydlení teda nezbyde. Děkuji. Pane Škromachu, sociální otázky byly vždycky vaší doménou. Máte na to nějakou odpověď? Já myslím, že to je obecnější problém. Dneska většina důchodů se pohybuje mezi 8 až 12 tisíci korun, to je 80% všech starobních důchodců. 9 tisíc, já to můžu tady vytáhnout, ta statistika tak je. Prostě mezi 8 a 12 tisíci se pohybuje 80% všech důchodců. Samozřejmě v těch regionech, kde byly nižší výdělky, tak jsou nižší i důchody. 9,5 tisíce na, jak si z toho hlediska průměrných důchodů, to není zase tak špatný důchod. Jsou regiony, kde ty důchody jsou výrazně nižší. Já vím, že to není jednoduché, náš důchodový systém je navázaný na sociální systém, takže pokud hovoříte o bydlení, tak naše vláda zavedla příspěvek a doplatek na bydlení, který právě by měl zohlednit i případný nárůst nájmu. Bohužel ty vlády, které přišly po nás, tak už vlastně nevalorizovali tyto příspěvky a naopak změnou parametru toho systému umožnili, aby vlastně docházelo i k určitým problémům. Z tohoto pohledu bytová problematika patří do kompetencí měst a obcí. Jsou města a obce, které se starají o své občany, mají
dostatek vlastních bytů, sociálního bydlení, tak aby mohli nabídnout přiměřené nájemné pro seniory, například v domech s pečovatelskou službou a v některých dalších sociálním bydlení. Jsou města a obce, které prodali svůj bytový fond a dneska říkají, no my za to nemůžeme, protože platí tržní nájemné. Opět za našich vlád, a myslím, že to máme i v programu, jsme vždycky měli snahu o tom, aby existoval zákon o nájemném, který by vlastně chránil nájemníka jako takového, aby udržel taky přiměřenost nájmu příjmům, které jsou. To souvisí nejenom samozřejmě ze seniory, důchodci, problém je tam, kde hlavně se jedná o důchodce, který žije jako samostatně. Problém samozřejmě mají i rodiny s dětmi, protože výdělky dneska se nepohybují někde moc vysoko, byť průměr je někde přes 23 tisíc korun, ale to mají většinou Praha, střední Čechy. Čím dále od Prahy, tím jsou výdělky nižší. A samozřejmě, když potom člověk má z minimální mzdy, kterou už od Topolánkovy vlády vlastně až po tuto 6 let drží vlastně pravicové vlády na 8 tisících hrubého, tak samozřejmě z takového platu se rodina uživit nedá. Potom automaticky se tyto rodiny dostávají, ať pracují, do systému sociálního zajištění. A opět, myslím si, že geniální ministr Drábek dělá všechno pro to, aby vlastně ušetřil právě na rodinách s dětmi, seniorech, na lidech se zdravotním postižením. A tady říkáme, základem sociální politiky je zaměstnanost. Zaměstnanost a zase zaměstnanost. Pokud lidé mají práci, pokud pracují, tak ze své mzdy odvádějí daně, platí pojištění, pak je i na důchody, protože to rozhodnutí, když si vzpomenete, tak v loňském roce ještě tvrdil Drábek i s Kalouskem, že k novému roku se budou důchody valorizovat plus ten nárůst, který bude způsobený v cenách potravin a dalších nákladů díky zvýšení daně z přidané hodnoty. Pak na to rychle zapomněla vláda a valorizovala důchody jenom o těch asi 176 korun v průměru. A to je nárůst, který ovšem zohledňuje nárůst životních nákladů zpětně do července minulého roku. Letošní rok nezohledňuje vůbec. A to už teďkom začínají říkat, nejdřív pustili fámu, že nebudou valorizovat důchody vůbec příští rok, teď tedy pustili, že snad dají nějakou 100 korunu a mnozí důchodci si odechli, řekli, no aspoň něco dostaneme. No ale to je špatně, protože tam vůbec nebude promítnutý ten nárůst životních nákladů, který je teď. A pokud připravuje vláda i vypuštění příspěvku na bydlení, tak potom samozřejmě se bude dostávat spousta lidí do neřešitelné situace. To znamená, že jejich příjem, například důchod, nebude stačit na pokrytí ani toho, těch základních potřeb v rámci nákladu na bydlení a nebude mít ani návaznost na sociální systém v tom smyslu, aby ten rozdíl byl dorovnán. Takže je nejvyšší čas, aby tahle vláda skončila, protože dokud bude fungovat, tak bude páchat další a další nepravosti a bohužel místo toho, aby šáhla na příjmy těch nejbohatších, ti možná pak budou mít menší domy, možná budou mít menší bazén, možná si koupí menší helikoptéru, ale určitě hlady umírat nebudou. Tak ona raději bere lidem, kteří jsou už mnohdy v hmotné nouzi, seniorům, zdravotně postiženým, rodinám s dětmi. A to je potřeba změnit a to je program sociální demokracie. Tak prosím, další otázka. Tam pán je nějaký v červeném, budete tak hodná. Oni jsou takový aktivnější, všimněte si, jo? Už vedou 3-0 teda na otázky. Klidně se ptejte, nemájte. Já děkuji za slovo. Pan Škromach tedy řekl, že současná vláda by měla končit. Já osobně si myslím, že skončit by měl tenhle systém, který tady je. Bohužel na tom systému participuje i sociální demokracie. Ten systém vzniknul, sotva vzal pan Václav Klaus a jeho kamarádi z Vumlu,
a z STB do rukou politiku a skončilo to tak, že v podstatě jednou za 4 roky lidi rozhodnou. Volební systém umožní to, že to, co lidi rozhodli, neplatí, strana si udělá, co chce a systém umožňuje, pan předseda kývá, že ne, systém umožňuje v podstatě to, co tady funguje. Politici mají moc a nemají žádnou odpovědnost. Lépe řečeno, nemají úplnou moc a mají malou odpovědnost. Když se podíváte někde do nějakých knížek, která manipulovat s lidmi, tak stačí pár set milionů korun jednou za 4 roky, něco do televize, něco do Blesku a podobných časopisů a může se s lidmi udělat to, co demokracie umožňuje. Většina zvolí to, co zvolila. Já mám prosbu, lépe řečeno dotaz na pana předsedu Sobotku. Bude sociální demokracie prosazovat v příštích volbách, ať jsou kdy jsou, změnu volebního zákona, změnu ústavy a další věci, které souvisejí s užitím přímé demokracie, protože tenhle typ zastupitelské demokracie, který tady je, není dokonalý. Na svém vlastním případu byl jsem a možná ještě jsem učitel, zatím nepravomocně. Poukázal jsem na to, že ředitelka školy, která byla dosazena ODS, dělala to, co dělala, dostal jsem výpověď, hledal jsem pomoc jak u KSČ, tak u ČSSD, tak u ODS, tak u EV. U 4 poslanců paní Orgoníková mě nedávno poslala, kvituju, byla jste jediná, trvalo to 2 roky, poslanci, které jsem obeslal, nikoli se svým případem, ale s tím, to, co si lidi dneska neuvědomujou, největší zlo, které se tady páchá, se páchá na školství. Lidi nevědí, že to, co se děje dnes, bude ovládat jejich životy třeba za 15, za 20 let a to, co se dnes udělá špatně, to za 20 let už nikdo nenapraví, nebo lépe řečeno velmi, velmi, velmi těžce. Žádný poslanec ze žádné strany, žádný pracovník krajského úřadu ze žádné strany vládne teď v téhle chvíli ČSSD, v kontrolním výboru je KSČ. Všichni mě řekli, my víme, že to tak je, ale nic se s tím nedá dělat. Tak to skončilo. Takže znova se ptám, jste pro určité prvky přímé demokracie, jste za odpovědnost politiků, a to trestně právní, případně materiálně právní, jste pro změnu ústavy, jste pro změnu soudnictví a tak dále? Víte, změnu tady toho všeho slibovali Věci veřejné. Dopadlo to tak, jak jsme to viděli. Když říkáte změna, tak já se vždycky ptám, jaká změna. Protože změna může být k lepšímu a změna může být k horšímu. Prostě je to tak. Když přijde nějaký politik a slibuje vám změnu velkými slovy, tak je potřeba mu nevěřit a zeptat se ho přesně, jaká změna, pro koho bude výhodná a bude to po té změně pro mě nebo pro nás lepší, nebo to pro mě a pro nás bude horší. A samozřejmě, že změny děláme a změny dělat budeme. My jsme prosadili přímo volbu prezidenta republiky. 10 let to měla sociální demokracie ve svém programu, 10 let tomu bránila ODS. Víte, že ODS byla zásadní odpůrce, ještě na poslední chvíli v Senátu se tomu snažili zabránit a byli jsme to my sociální demokraté, kdo prosadili přímo volbu prezidenta v Senátu, v Poslanecké sněmovně a vy si rozhodnete o tom, kdo bude příštím prezidentem republiky. Je to prosazování prvku přímé demokracie? Je. To je přímá demokracie. Lidé si zvolí sami prezidenta. Sociální demokraté navrhují referendum, aby mohlo být celostátní referendum k důležitým otázkám. Musíme porazit ODS a TOP 09.
ať je tam méně poslanců ODS a TOP 09 a konečně ten náš návrh projde. Já osobně jsem návrh zákona o referendu předkládal několikrát, pokaždé nám ho zamítli. Je referendum prvek přímé demokracie? Je to prvek přímé demokracie. Byli jsme to my, sociální demokraté, kdo snížili procenta kroužků pro parlamentní volby. Bylo to 10%, teď je to 5%. Občané mají mnohem větší možnost, jak zasáhnout do těch listin parlamentních a víte, že lidé začali kroužkovat a že to používají. To je přece v pořádku. Je to prvek přímé demokracie? Je. Čili jestli se zeptáte, zdali sociální demokracie prosazuje prvky přímé demokracie, tak říkám ano. My to děláme dlouho, narážíme na odpor, ale nevzdali jsme se a ty výsledky jsou vidět a uvidíte je příští rok v únoru, protože dostanete domů hlasovací lístky, na nich budou napsány jména kandidátů na prezidenta republiky a vy si rozhodnete a bude to vaše odpovědnost. Doufám, že ten kandidát, kterého zvolíme my všichni, tak bude kandidát, který bude lepší prezident, jestli současný prezident Václav Klaus. A pokud je o trestně právní odpovědnost politiků a další věci, samozřejmě, že politici jsou trestně právně odpovědní. My jsme teď omezili poslaneckou imunitu, to znamená, že se bude vztahovat jenom na příslušné volební období. To si myslím, že je také správný krok. A když jste mluvil o té moci, já myslím, že to je klíčová věc. Proč vlastně politici a politické strany kandidují? Ano, aby měli moc, aby mohli realizovat program a svoji představu o podobě společnosti. Jenomže to, co pozorujeme v těch posledních 20-30 letech, nejenom ve světě, ale i v Evropě a taky u nás, kam se ta moc přesouvá? Ona se z rukou lidí přesouvá k ekonomickým skupinám. Tu moc už dneska nemají politici. Tu moc mají nadnárodní ekonomické skupiny. Oni vyvolali tu ekonomickou krizi. Politici moc ztratili, nebo si ji nechali odejmout v rámci globalizace, nezvládli regulaci finančního sektoru a dneska ta moc leží v rukou ekonomických skupin. Je nikdo nevolí. Nikdy semka nepřijede na meeting generální ředitel PPF, aby se vám zpovídal, nebo majitel nějaké jiné nadnárodní společnosti. Nepřijde sem do Hradce, on vás nepotřebuje, nepotřebuje vaše hlasy, on vás potřebuje jako konzumenty nebo klienty. To už není demokracie. Demokracie je tam, kde lidé volí své zástupce a v jejich rukou ještě nějaká reálná moc je. To znamená, mohou rozhodnout o podobě zdravotního systému, o podobě důchodového systému, o podobě vzdělávání. Jako zástupci lidu. To je ten problém, s čím teď budeme bojovat. S vlivem netransparentních ekonomických zájmů, které tady evidentně existují i v naší zemi. Protože co oni ještě potřebují? Oni ještě potřebují vydělávat na důchodech. Takže potřebují zprivatizovat důchodový systém, potřebují vydělávat na zdravotnictví, takže si chtějí pronajmout a koupit nemocnice a třeba i zdravotní pojišťovny. Potřebují vydělávat na bezpečnosti, takže se propustí policisté a budou tady soukromé bezpečnostní agentury. No komu budou odpovědné? Kde se dovoláte? Takže to je ten problém. Boj s neprůhlednými ekonomickými zájmy a my tady stojíme na straně občanů, protože vyjadřujeme jejich vůli. A poslední poznámka, vy jste vyjádřili s tou skepsi. Já jsem z toho všiml, k tomu, že politické strany nedodržují své programy. To je vážná věc. Vážná věc a od toho ty volby jsou vždycky jednou za čas. Každý mandát je jenom na omezenou dobu. Vy jste říkal, že volby jsou jednou za 4 roky, to není pravda. Každý rok jsou v České republice nějaké volby. Letos máme senátní a krajské, příští rok máme prezidentské, pak jsou volby do sněmovny. A my jako sociální demokrati si ani jeden rok nemůžeme dovolit neplnit program, protože víme, že ještě v tom daném roce by nás voliči potrestali. Kdybychom třeba si řekli, no tak my chceme toho prezidenta volit zase v parlamentu, tak bychom nesplnili náš program a už letos na podzim by nás za to lidi mohli potrestat, že jsme nedodrželi to, co jsme slíbili. To je ta zpětná vazba, která tady funguje a lépe funguje u stran, jako je sociální demokracie, protože my tady ještě budeme za 2, za 3 roky, ale nefunguje u stran, jako jsou Včka, protože ty už nikdy nepotkáte. Oni se rozloží, zaniknou, skončí a už je nikdy nepotkáte a oni už sem nikdy nepřijedou, aby se vám zpovídali. Zatímco my, jako sociální demokrati, semka budeme chodit každý rok a budeme se zpovídat a vy nám můžete dát tu zpětnou vazbu, jestli to děláme dobře nebo ne. Já vím, že je veliká nechuť k politice a že to tahle vláda posílila, ale demokracie nemůže fungovat bez politických stran. I v tom Švýcarsku, které má největší vliv referenda, možná na světě, je to výborná demokratická země s vysokou životní úrovní, tak i tam jsou politické strany, i tam se konají parlamentní volby a ta odpovědnost leží na soutěži demokratických politických stran. I v tom Švýcarsku, kde má referendum velký vliv.
Tak tam je ještě otázka, pán má otázku. Než se k němu dostanete, já mám možná pro pana Chládka jednu, která se týká školství. Dáva mě poprosila, abych tu otázku citoval. Problematičtí žáci nebo studenti. Některé školy mají s takovými žáky problém a jsou tam prý jen do počtu. Pokud je takový student drzý, jak na kantory, tak na ostatní žáky či studenty, tak si škola s ním neví rady, protože ho nemůže vyloučit, neboť mají evropské dotace a vyloučení by školu poškodilo. Také učitel i ostatní studenti musí trpět. Na některých školách navíc vládne šikana, nikdo nic nedělá, dokonce se vše schovává. Takže možná nejen školská, ale také bezpečnostní otázka. Tak děkuji za dotaz, to je také velmi vážný problém. Naštěstí nejsme na tom, jak ve Spojených státech amerických, včera jsem slyšel v rádiu, jak 6leté holčice v Americe museli nasadit pouta, protože jí tak rozčilila výuka, že tam mlátila vším, včetně počítače a honila tam učitele, včetně ředitele po škole. Po revoluci, po tom 89. nastalo takovéto rozvolnění, bohužel i v systému školství, a tady je jeden jediný lék na tuto oblast. Musí se změnit systém, co se týká i zodpovědnosti rodičů za děti v době, kdy jsou ve škole, protože ta situace toho učitele je velmi problematická a v této chvíli, kdy učitel má třeba 30 dětí ve třídě, tak on se musí věnovat všem 30 najednou, musí se posílit. Pracovník, který tam bude pracovat, třeba psycholog, musí se posílit asistent, musí tam být posílen i člověk, určitá i zodpovědnost toho ředitele za celý tenhle ten proces. A vůbec největší problém, který já vidím v této oblasti, si myslím, že je problém celé společnosti. Tady hovořil, vy jste hovořil, že jste učitel. Já vždycky se koukám na ty žebříčky, kdy společnost hodnotí učitele vysokoškolského, středoškolského, základní školy mezi nejprestižnějšími povoláními. Ale já se ptám, chová se opravdu ta společnost tak těm učitelům, kteří učí naše děti. A vy jste měl pravdu v tom, že každé rozhodnutí ve školství má několikanásobné potom důsledky a dopad dlouhodobý ještě na někoho jiného. Dokud se nezmění i pohled společnosti na práci učitelů, dokud morálně i neoceníme práci, velice náročnou práci učitelů, tak tohle to budeme bohužel takto zažívat. Já si myslím, že to je úloha a úkol nás všech. Z naší strany je nutné najít finanční prostředky na asistenty do škol a na psychology, o kterých se hovořilo. Protože v dnešní době je to velmi složité a problematické, aby žáka, který zlobí ve třídě a narušuje, aby z toho poslali takzvaně za dveře. Nemůžete ho poslat za dveře, protože když se tam něco stane s ním, nesete za to plnou zodpovědnost. Nemůžete na něj stáhnout ruku samozřejmě, protože je to také, hodně se říká, on ten výchovný pohlavek, on by byl v pořádku. No není to v pořádku, protože kde máte tu hranici, že to je výchovný pohlavek, anebo že ten učitel opravdu si zasedl na to dítě. Je to velmi problematické a bude, si myslím, že to je problém celospolečenský. A nutné to řešit tímhle tím způsobem. Děkuju. Myslím na vás, tak potom, kdybyste byl tak laskav pánovi tady ve třetí řadě. Prosím. Jak to bude dál s Bohumínskou smlouvou, by mě zajímalo. Děkuju. Tak pan místopředseda Dinsbír. Tak vysvětlení padlo na mě. Tak jak to bude s Bohumínským usnesením? Já tedy říkám, že on moc nikdo neví, co v tom Bohumínském usnesení je. Ono se týkalo celé řady stran. Týkalo se obecně spolupráce, nikoliv jenom utváření koalic. A to je jedna věc a vzniklo v nějaké historické době. Dneska je jiná doba. Na druhou stranu je pravda, že komunistická strana se nějakým způsobem vyvíjela v těch posledních 20 letech, ale nedospělo tak daleko, aby byla v sociální demokracii většinová vůle utvořit otevřenou koalici s komunistickou stranou. To, co ale je podstatné, je, že pokud chceme splnit náš program, a to je hlavní závazek, který dáváme našim voličům, tak těžko je představitelná spolupráce se stranami, jako je TOP 09 nebo ODS. Kdybychom šli do
koalice s těmito stranami, tak bychom těžko mohli napravovat ty chyby, za které je kritizujeme, asi těžko společně s nimi budeme zachraňovat rovnou daň nebo prosazovat co největší odvedení peněz z průběžného důchodového systému, tak jak to dělají oni. A pokud tyto věci chceme změnit, tak to musí být bez nich. Pokud ty preference, respektive pokud volby dopadnou tak, jak naznačují preference, tak by pravděpodobně byla jasná levicová většina ve sněmovně. Byly by tam možná 4 strany, tedy my, komunisti, ODS, TOP 09, možná by se tam dostala nějaká jedna ještě menší. A je naprosto jasné, že bychom museli využít té levicové většiny k tomu, abychom náš program prosadili. Takže podle mého názoru přichází v úvahu jediná varianta, a to je naše menšinová vláda, která by hledala tichou podporu. A asi je potřeba na rovinu říct, že v těch hospodářských a sociálních tématech by to bylo těžko někde jinde než u poslanců komunistické strany. Umím si představit další oblasti, třeba zahraniční politiku nebo oblast evropské integrace, kde bychom naopak se snažili hledat mnohem širší podporu i u dalších stran, protože otázky evropské integrace a zahraniční politiky, tam by měla být širší shoda i dnes. Bohužel ta vláda se tak nechová ani v těchto oblastech, i tam to válcují tak, jak jim vlastní. Takže nemyslím si, že jde o bohumínské usnesení, které vzniklo v nějaké době, kdy byla jiná realita než dnes. Jde o dnešní realitu a to je taková, jak jsem popsal. Pane místopředsedo, já jenom bych si dovolil obohatit váš slovník o 2 dny starý výraz. Vy jste říkal jasná většina, ono se říká už bezpečná většina teďka. Od předvčerejška se říká bezpečná většina. Vidíte, paní Orgoníková, no to jo, taky. Ale to jsme pochopili, jak je to s tou bezpečnou většinou dneska, když jsme udělali ty součty, že jo, protože Nečas říkal, že 101 ani 102 nejsou bezpečná většina, ale dneska jsme to dopočetli, že mají z těch 103, takže 103 už určitě bezpečná většina bude. Ano, to je. Pan profesor měl ještě k tomu nějaké doplnění. Děkuju. Dovolte, abych na základě své italské zkušenosti krátce komentoval bohumínské usnesení. Parlamentní vlády mají tu charakteristiku, že vládnou uvnitř určitého režimu. A tím slovem režim nazveme všechny pravidla, které budeme vzájemně respektovat. To znamená, ty strany se vzájemně legitimují. Ty jsi vyhrál volby, ale já jsem tvá opozice a respektuju ty pravidla, která nás spojují. Stane se někdy, že z historických důvodů se v parlamentu objeví strana, která není proti vládě, to znamená není v opozici vůči vládě, ale v opozici vůči režimu. To znamená, že by změnila režim, podle kterého se vládne. A teď otázka je, tak v Itálii byla taková situace. Napravo byla strana, která se jmenovala MIS, neboli postfašistická strana, a nalivo byli komunisti, kteří měli až 36%. Jak se k takovým stranám chovat? Tak buď je možné je zatahovat do toho režimu a vynucovat si, aby ten režim respektovali, aby ho neohrožovali, což se stalo v Itálii, kdy se nakonec podařilo ty strany zatáhnout. Ale závisí to především na té straně, která hraje tu roli antirežimní opozice. Ona jaksi nemá, řekněme takhle, vědecky, abych tak řekl, strana, která je proti režimu, má nulový potenciál, koaliční potenciál v parlamentním systému. Ona se vyznačuje tím, že má nulový potenciál, i když může mít hodně hlasů. Například v situaci nějaké dramatické krize ekonomické či jiné si lidi můžou zvolit fašisty. A taky se to děje, i dokonce i ve Francii, než jsme nebyli daleko od toho. Že? Ale otázka je, co to bohumínské usnesení znamená. No znamená, že dokud nebude jasné, že komunistická strana není proti režimu, ale jen proti vládě, má nulový koaliční potenciál. V okamžiku, kdy vnitřním vývojem se přihlásí k demokratickému režimu otevřeně, bude mít koaliční potenciál. Toto je situace, která přece závisí spíš na komunistické straně, než na sociální demokracii. A dovolte, když už jsem teda se sem zaplet ještě jednu maličkost. Přímá volba prezidenta nazval Petr Pithart správně, že to je semtex v politickém systému, protože to je přece právě ta
opozice vůči politice, to je ta antipolitická logika. My si zvolíme prezidenta nestranického, nadstranického, technika, generála nebo co. Zvolíme si prezidenta, ale ten prezident nebude mít žádný pravomoce. Takže vy si ho zvolíte a teď má velkou legitimnost lidovou, ale nemůže nic dělat, protože systém je pořád ještě parlamentní a ne prezidentský. A to je typicky česká politická inkoherence. Tak buď máme prezidentský systém, jako ve Francii, a prezident je přímo, a nebo nemáme. Tak je třeba tedy rozhodnout, ne? A ne přímá volba. To pak je jenom ti lidé, jak si prožívají, jak si oni se vyžijí v té antipolitické, že teď jdem a zvolíme prezidenta Schwarzenberga třeba, nebo co já vím, nějakou antipolitickou figuru, a on jako bude ty politiky tak pěkně hlídat a šu. Ale to je přece dětinské. Přímá volba prezidenta byl v Česku ústupek před tím hněvem antipolitickým, který často charakterizuje tuto zemi. Už nebude otázka? Tak je tu nějaká další? Jsem měl jenom tu otázku. Zkuste blíž, aby vás bylo dobře slyšet, nebo pán vám podrží ten mikrofon. Vytvoření koalice v případě vysoké výhry sociálně demokratické, tak jak se dá předpokládat, podle toho průzkumu, který doposud je, ale na ta otázka už byla odpovězená, čili to mě uspokojuje, ale chtěl bych jenom dvě nějaké poznámky. Byla tady zmíněno, že se málo objevují přední činitelé v televizi a podobně. Já si myslím, když tady vidím pana Zaorálka, předsedu strany, Dienstbiera, a tak jak pomocí pana profesora Bělohradského, že to jsou lidi, kteří skutečně do toho jdou, jo? Ale je potřeba samozřejmě ještě to rozšiřovat. A ještě malou takovou poznámku. Je, aby sociálně demokratická strana se vystříhala zbytečným slibům. Viděli jsme, že před posledníma volbama vyjádření se k 13. důchodu pro důchodce, že to bylo smrtelné, že to skutečně sociálně demokratické straně ubralo, ne přidalo hlasky. A tak je to i potřeba s velkou opatrností, protože když sociálně demokratická strana vyhrála v tom posledním klání, tak myslím, že každý z nás, kdo se tomu nějak věnuje, si myslel, a co dál? S kým teda? S kým bude uskutečňovat? S kým to bude napravovat? To, co tady je. A já fandím velmi sociálně demokratické straně, ale já jsem tleskal tomu, že se to nemohlo uskutečnit, protože ta sociální demokracie by ještě to bylo horší než doposud, protože vyrovnat se s touto otázkou nebylo jednoduchý. A ještě jedno maličkost, prosím vás, že chodí nám, víte, osočují se, že máme toho dluhu 100 tisíc na 130 tisíc na osobu, jo? Tolik a tolik na republiku. A já říkám na to tady jednu odpověď a jednu věc, že kdo nás zadlužil, to byli skutečně pravicový a levicový vlády a pravicový a levicový parlament. Já jsem nikde nepodepsal, nikde nemám dluh žádnej, který by byl, který by já měl teda platit. Jo? Takže abychom to nesváděli jenom, že se to projedlo, ale ono se to mnohdy pod různými sliby v předvolebních kampaních se to mnohdy taky takovýto dluhy vytvořili. Děkuju. Já děkuju. Pan Jeroným Tejc. Tak já s váma naprosto souhlasím. Všechno určitě nejde vrátit zpátky a nemůžeme slibovat něco, za co byste nás potom oprávněně nejenom kritizovali, ale už podruhé nezvolili. Proto když píšeme ty programy, které tady byly prezentovány, tak si mnohokrát přemýšlíme, jestli tohle konkrétní budeme schopni splnit. Já vám garantuji, že to, co jsem říkal, schopni splnit budeme.
konkrétně, když jsme se bavili například o těch pojišťovnách, myslím, že to je reálné, platí to všude v Evropě a to jsou nové peníze, které musíme přinést do toho systému, tak aby například hasiči fungovali. Ale je to také odpovědnosti nejen politiků, ale i voličů. My si všichni musíme uvědomit, že pokud jsme si zvolili, já jsem je tedy nevolil, většina z vás určitě také ne, ale pokud jsme si jako národ zvolili tyto strany a ty rozhodli o tom, že se zvýší DPH, například na potraviny, léky a další, tak to snížení té DPH není tak jednoduché, protože všichni víme, že pokud se daně zvýší, tak se všechno zdraží, pokud se sníží, tak pouze ten stát přijde o ty příjmy, ale ty ceny už neklesnou. A to jsou věci, které si musíme uvědomit jako voliči před každými volbami, že prostě máme odpovědnost a že některé věci jsou nevratné a není jednoduché je změnit. S tím zadlužením to samozřejmě není jednoduché a není to černobílé. Ale já vám garantuji, že sociálně demokratické vlády nezadlužily nejvíc tento stát. Naopak jsou to vlády pravicové. Bohuslav Sobotka by mohl říkat, jak ministr financí musel sanovat ty rozkradené banky, ty privatizátory, kteří všechny ty dluhy dali do konsolidační agentury a jaké 100 miliardové dluhy to byly, které se potom objevily jako údajný dluh vlád sociální demokracie, ale byly to dluhy Václava Klause, který jenom skrýval. Když ministr Kalousek nastoupil, respektive nastoupila první vláda Mirka Topolánka, tak za tu dobu, za těch 6 let, zdvojnásobila dluh České republiky. Ona ho zdvojnásobí za ty příští 2 roky, bude ten dluh dvojnásobný. Já myslím, že tohle je potřeba si pamatovat. Tohle je potřeba si pamatovat, až pan Kalousek zase bude posílat ty složenky, je potřeba mu tam připsat několik nul a poslat mu to zpátky, aby věděl, že to on způsobil ten dluh. A nespůsobil ho jenom tím, že šetří a že škrtá teď díky té krizi, jak o tom mluvil pan profesor. Pan Kalousek a pan Topolánek a další, pan Nečas byl u toho, tehdy hlasovali proto, že z veřejných rozpočtů odpustí těm nejbohatším lidem a firmám 80 miliard korun ročně. Těch 80 miliard korun dneska chybí, kdyby tam byly, tak by byl menší dluh. Já si myslím, že to je jasné a v tomto si musíme všichni uvědomit, až příště budeme volit, že není možné naskakovat na ty sliby, o kterých se tady mluvilo. Já s tím souhlasím a proto vám garantuju za sebe i za kolegy, že ty naše sliby teď, které píšeme do těch našich programů, jsou velmi umírněné. Možná budete někteří zklamáni, ale skutečně jsme si toho vědomi, co tady padlo. Děkuju. Děkuju vám. Další otázku, prosím. Tady ve třetí řadě. Hezké odpoledne přeju. Jo, já. Prosím vás, já jsem tady za důchodce, taky poněvadž jsem už ta generace důchodců a nikdo z vás nepřipomenul to z poslanců, že my jsme vyrůstali po válce, kdy byl jen suchý chleba a mlíko, jo, a teď vlastně postupně s dobou i za těch komunistů se krůček za krůčkem nám dařilo líp. To je bez pochyby. A dneska jsme v takové situaci, že já jdu v malém městě tamhle nakoupit maso a tam důchodci stojí, kupují kosti, mletý maso a bůček. Tak jsme to dopracovali. Ale tohle všechno je důsledek nějaké konkrétní politiky, nějakého konkrétního rozhodnutí. A já vám to uvedu jenom na jednom příkladě. Když mluvíte o tom nákupu, když v roce 2006 za naší vlády jste šli do obchodu a udělali jste si nákup potravin, tak jste z toho zaplatili DPH 5%. To znamená, DPH znamená, že z té ceny, kterou zaplatíte, vám stát strhne 5%, vy to zaplatíte navíc a jde to do státního rozpočtu, pokud se to neztratí v daňových únicích. Takže 5%. Teď, když půjdete nakoupit, tak za ty samé potraviny zaplatíte 14% letos a 15% plánují příští rok. To znamená, strojnásobilo se zdanění potravin formou DPH při každém nákupu. Nejenom potravin, léků a dalších položek. To je konkrétní důsledek pravicové vlády, protože naše vláda tu základní sazbu DPH nikdy nezvedla, to znamená potraviny, léky, voda, doprava, vstupenky na kulturu, do divadla, všude knížky,
vždycky byly v 5% sazbě DPH, to znamená, že jsme lidem ty základní věci nezdražovali tímhle způsobem. Přišel Kalousek, Nečas a tohle je dneska důsledek. Z každého nákupu platíte 14%. Takže bohužel takhle konkrétně potom ty vládní kroky dopadají na jednotlivé skupiny obyvatel. A možná, pokud jde o ty důchody, tady přece jde o to, že důchody to je výraz mezigenerační solidarity. Vy, když jste pracovali v těch složitých letech, tak jste odváděli peníze tomu státu, on vás obíral na platech, to je jasné, protože se z toho zbrojilo a doví, co se z toho všechno platilo. No a dneska máte nárok na to, aby ty současné pracující generace se o vás postarali, to znamená z toho průběžného důchodového systému vám zaplatili vaše důchody, protože z těch vašich peněz se platili důchody vašich rodičů a prarodičů. Takhle má fungovat solidární systém a já vám řeknu, ten solidární systém má jednu výhodu. Ten se nedá zpronevěřit někde na burze. Ten vám žádný manažer nějakého penzijního fondu neprohraje v Hongkongu, tak jak se to stalo třeba jedné britské společnosti. Ale oni chtějí ty penze z části zprivatizovat a tam už je potom to riziko, že vy si budete posílat peníze do soukromého fondu 30-40 let a za 40 let vám potom řeknou, no my jsme špatně investovali, máte tady polovinu z toho, co jste nám poslal, buďte rád, že máte aspoň něco, taky to mohlo dopadnout hůř. Takže teď jde o to ubránit ten solidární systém před těmi snahami o toho zprivatizovat. A o to je teď také mimo jiné bitva. Dobrý den. Tělovýchova a sport nemá ministerstvo jako kultura. Patříme tedy pod školství, tak bych toho chtěl využít. Vláda v současnosti působí si takovým způsobem, že se postarala pouze o vrcholový sport, o reprezentaci a reklamu, ale zcela zapomněla na základní články a tak nám absolutně kiksá prostor, kde jsou dobrovolní cvičitelé, trenéři a kde se připravují okresní krajské soutěže. Mám dojem, že i chátrají tělovýchovná zařízení. Zcela opačně působí Královéhradecký kraj, který nejenom, že nám poskytl dotaci, abychom vůbec mohli existovat, jinak bychom už skončili dávno a nefungovaly by vůbec krajské okresní soutěže. Dále má, protože tělovýchova má kolem 2 milionů členů a v kraji to je zhruba 200 tisíc, tak vlastně každý třetí z nás tady se pohyboval v tělovýchově, tak bych chtěl připomenout, co všechno se dělá. Společně s Královéhradeckým krajem jsme v březnu dělali sportovce roku, kde jsme naplnili sál 640 lidmi a dostali ocenění za podpory kraje. Dále děcka, která jsou v 6. až 9. třídě talentovaní, každoročně jsou na olympiádě dětí, kde například teď na té zimní v Ostravě jsme získali stříbrné medaile společně s dalším mužstvem. Chtěl bych tady touto cestou tedy poděkovat za tu podporu, která je jak hejtmanovi, tak i zastupitelům za ČSSD a vyslovit takové přání, aby to neskončilo, aby to pokračovalo ještě dál. A u zastupitelů ČSSD, kteří jsou v obcích a na městech a v obecních úřadech, aby podpořili tu tělovýchovu, ty tělovýchovné jednoty a sportovní kluby, které taky jsou na tom velice bídně, jo, a pomohli nám, aby nějaké té finance, které jdou teď z toho rozpočtu přes hazard, aby přišly trochu také k tělovýchově. Ještě jednou děkuju. Pane Chládku. Máte naprostou pravdu, sociální demokracie si uvědomuje důležitost sportu, jak toho vrcholového, protože řada Změlíků, Dvořáků byly takovými vzory pro naše děti, že je daleko lepší, než aby se válali někde u televize, u počítače, nebo aby fetovali, tak aby se věnovali sportu. Bohužel dnešní doba je taková, že děti už mají daleko větší jiné možnosti, než jsme měli my, kdy pro nás byl především ten fotbal nebo nějaký jiný druh sportu, a tomu jsme se věnovali. A opravdu je nutné, aby se nasměrovaly finanční prostředky i k vám přímo na okres a do těch vesnických tělovýchovných jednot. Je v katastrofálním stavu, my si to uvědomujeme a chceme to napravit, ale tohle to je chyba, jestli si vzpomínáte, zase se musím vrátit k panu Kalouskovi, vzpomínáte si na ty jeho výroky,
to patří ne velkým klukům, ale malým klukům. A zapomněli na to, že ten systém je tak provázaný, že i ta okresní jednota, ten okresní třeba fotbalový svaz, že dělá podvojné účetnictví za ty malé jednoty na těch vesnicích. A dnes, pokud se tento systém rozsype, tak bude obrovský problém v celém sportu. Já zcela jednoznačně, a hovořím teď sám za sebe zcela jednoznačně, si myslím, že by se měl udržet ten systém, který je nastavený na těch okresech, protože tam třeba jedna účetní, to není ta, která má ty 100-tisícové a 200-tisícové platy a podobně a odměny, to je ta, co to dělá za pár korun a dělá to pro všechny ty tělovýchovné jednoty v okrese, ten musí zůstat zachován. Pokud nezůstane zachován, tak se rozsype celý sport a budeme tady mít, tak jako je to třeba v některých západních státech, že se tomu věnuje jenom ten, kdo na to má, a ne ten, kdo má nějaký talent a ten, kterému můžeme pomoct. Zcela jednoznačně je nutné sport podpořit. Přimlouvám se za to, jsem rád, že tady na úrovni kraje to podporuje kraj. Je nutné, aby to podpořili obce, protože to je podle mého názoru daleko lepší prevence třeba proti drogám, než 50 přednášek. Děkuju. Hezké odpoledne, slovo je vaše. Já se chci jenom optat, když tady máte každý Kalousek, budete s ním teda někdy vůbec jednat? A nebo úplně vynecháte? Víte, on nám nedávno tak jako hezky, dobrácky nabídl koalici. My jsme to tedy velmi rychle odmítli, protože já si myslím, že jedna zkušenost stačí a já si ho pamatuju z doby, kdy byl s námi ve vládě, to byl ještě Lidovec, to nebyla TOP 09, a vzpomínám si na to, jak třeba on konkrétně nám zabránil v tom, abychom zavedli majetková přiznání v koalici s nimi. On to byl přece, kdo zavedl rovnou daň. On chce zavádět druhý pilíř v rámci důchodového systému. My samozřejmě budeme jednat a jednáme se všemi politickými stranami, ale příští vládu nemůžeme udělat s Kalouskem. To si myslím, že prostě možné není, protože on by nám takhle visel na rukách, na nohách, a my bychom z toho našeho sociálně demokratického programu nebyli schopni nic zrealizovat. Takže myslím si, že s Kalouskem by sociální demokracie koalici dělat neměla. To neznamená, že s nimi nebudeme jednat a tam, kde máme třeba společný názor, takže ho třeba společně nebudeme prosazovat, ale jenom v souladu s tím, jaký je program sociálních demokratů. Další otázka, prosím. Dobrý den. Já bych jenom chtěl říct takhle, že máme u nás ve státě přímý a nepřímý daně. Je to pravda? Jsem rád, že přítel Sobotka mě kejve. Je to tím systémem, že vždycky si někdo něco vymyslí a ty zájmové skupiny se najednou tak hodně shodnou. Já vám dám jeden příklad. Podívejte se, byl jsem v Rožnově, v tom skanzenu, a najednou jsem zjistil, že tam chybějí komíny. Já říkám, prosím vás, proč chybějí komíny? No, protože se platil daň z komínu. Tak jsme udělali jedno, protože někdo na to přišel, že budou dělat komínici kontroly. Já s tím plně souhlasím, ale dřív to dělali dobrovolní hasiči a dělalo se to na jaře a dělalo se to za podzim a dělalo se to zadarmo. Dneska vám přijde komíník a řekne, babičko, komín máte rozsypaný, my vám ho spravíme za 50 000 a mám známýho, ten vám to udělal levnější za 45. Babička se pomalu zhroutí, ale co se dá dělat? No a potom, co pak se stane, najednou zjistíme, že lidi začínají topit nějakým tím nekvalitním uhlím, anebo dokonce já nevím čím. Ale je to základ toho, proč je to uhlí tak drahý, kdy ty lidi chtějí normálně se ořát. No a tak uděláme jedno, že teda řekneme, někdo nám půjde do baráku kontrolovat saze. Tak tam přijde, podívá se na kotel a řekne, babičko, ten kotel není ekologický, já mám přítele, ten vám pořídí kotel za 80 000, ne za 120. Babička se s hrůzou skloubí a říká, co to? A v tom okamžiku najednou přijde další pán a říká, jej, babičko, vy nejste ekologický bydlení, protože ty pánové, kteří měli tu zelenou energii a pořídili si ty přístroje, tak chtějí dál normálně s nima fungovat. A tak se zjistilo, že to nebude za 1 000 korun, jak jsem zjistil, ale že u rodinného domku by to mělo být kolem 10 000 i vejš. A takovýhle koloběh života, když si teda naplánujete, že si ušetříte nějaký koruny, tak během nevíte ani půl roku, kdo na vás co bude chtět. A ještě jeden přítel bych měl jako na vás. Prosím vás,
když někdo nastoupí jako poslanec za nějakou stranu, tak by měl za tu stranu tam sedět. A ne, že normálně se najednou zbalí a jde normálně ke konkurenci a řekne si, no tak copak, já tam tu sociální demokracii nemám rád. Já si pamatuju, tenkrát to byl tak mladý kluk, tomu bylo 21 roku, nastoupil na místo a za potlesku ODS přešel na poslanecký klub ODS. Je to pravda nebo ne? Já si myslím, že by a zodpovědnost každého poslance by měla být, nejen to, ale i umíte si představit, že vy tam budete teďkom sedět jako poslanci s člověkem, který je trestně zodpovědný a on se nemusí vzdát mandátu. To snad nikde v republice a ve světě není. Umíte si představit, že se může stát, jako že poslanec můžete spáchat, dejme tomu, zabití a že tam ten člověk, který bude za to zabití odsouzený, bude s vámi sedět, protože soud třeba řekne, ano, my mu dáme odklad, až mu skončí volební období, no tak bude si sednout. Já vám teda děkuju, že jste mě vyposlechli a děkuju. Já děkuju. Babičko. Tak k té babičce těžké k tomu něco dodat, protože je to naprostá pravda. K tomu, co jste říkal o těch, kteří chodí teď kontrolovat ty komíny, to je přesně problém, který tady přenáší vláda na občany. Místo toho, aby byla posílená nebo zůstala ta prevence u hasičů, tak se řekne, musíme šetřit, propustíme 100, 200 nebo 300 lidí, kteří se tím zabývají, kteří to mají kontrolovat, kteří mají kontrolovat veřejné budovy proto, aby tam neumírali lidé, když potom se zjistí, že nefungují nouzové východy a řekne se, oni to budou dělat i soukromníci. Je to výborné, jenže ti soukromníci si to nechají zaplatit od těch lidí, kteří potom ty kontroly musí platit. Druhá věc, ty energetické audity. Já když jsem to četl, tak jsem se také zděsil, nejenom tedy v těch novinách, ale i ten zákon. Musím říct, že tady jsme v tom nevině jako čeští politici, toto vymyslela Evropská unie. Já chápu, že to má určitý smysl, ale nemá to smysl pro rodinné domky, nemá to smysl pro malé byty. A já jsem už teď zadal pokyn kolegům, aby připravili pozměňovací návrh. Já doufám, že s ním uspějeme, který skutečně bude znamenat, že takováto hloupost, abychom platili 15 000 za audit, když chceme pronajmout dům nebo ho chceme prodat, že z našeho právního řádu zmizí, respektive nebude tam zavedena, protože o tom se ještě nehlasovalo. A poslední věc, která tady padla, myslím, ty mandáty, ano. Přeběhlíci. Tak musím říct, že já jsem se hrozně pobavil, když teď nám několikrát paní Němcová a všichni říkali, pan premiér, to je ostuda. Musí všichni ti, kteří byli odsouzeni, skončit. A když KSČM svými poslanci předložila návrh zákona, tak druhý den poté, co o tom takto hovořili, jak je to nepřijatelné, jak by měli skončit, tak celá vláda odmítla změnu ústavy, která zavádí zánik mandátu při odsouzení za trestný čin a za přeběhlictví. Proč to asi udělali? Protože ti přeběhlíci se jim ještě budou hodit. A musím také říct, že já mám tu... Teď už nemůžu říct ani čest, ani nevím, jak to pojmenovat. Sedím prostě vedle Radka Jona a Víta Bárty. Sedíme v jedné lavici jako ve škole, tam poměrně málo místa. Já musím říct, že docela obdivuji jejich drzé čelo, že tam chodí, protože já se docela stydím už za to, že sedím vedle nich. Já myslím, že si nikdo nedokázal představit, že by tady byl poslanec, který bude odsouzen za trestný čin, za korupci a neodstoupil by. A kdyby se to stalo u sociální demokracie, kdyby sociální demokratický poslanec tam seděl, tak já vám garantuju, že pan Nečas, pan Kalousek, celá ta Včka by tam bivakovali, seděli by tam od rána do noci, řekli by, že tam udělají okupační stávku, nebo že do té místnosti nepůjdou, dokud tam bude ten odsouzený poslanec. Teď se tváří, jako by se nic nedělo, no tak pan Bárta jakože nebude členem klubu a bude tam dál, pan Škárcha, kterého si tam taky dali Včka, který byl místopředseda té strany, tak tam taky jakoby nevadí. Já myslím, že to je symbolické, ale jediné řešení je vyhnat je v těch příštích volbách a tohle to už nepřipustit. Tak, dámy a pánové, čas se trošku nachylil, ale máte-li další otázku, prosím. Dáma. Dobrý večer. Hezký podvečer. Já bych si dovolil takovou maličkost představit se. Hradecký otrok Honza Vítek, jinak trošku říznutý Vysočinou, a měl bych jednoduchý dotaz. Jaký je vztah mezi příčinou a následkem? Následek je jaký? To všichni víme.
Nejenom, že se říká, že je ekonomická krize, ona je totiž i společenská krize. A kdo tu společenskou, kdo tu ekonomickou krizi zavinil? Ptám se jako občan, Hradečák a Otrok. Já? Nikoliv. Ptám se vás, kteří tam sedíte. Cítíte nějakou odpovědnost a svůj podíl na této devastaci? Znovu, dovolíte, paní? Já se k tomu postavím. Bývalo zvykem, a rád bych oslovil pana profesora, že když vladař byl spokojen se svým správcem, tak mu dal určitou výhodu. Příklad, dovolil mu vařit pivo. No a tak se vařilo pivo. A co se stalo tady v Hradci? Já jsem v tu dobu, řeknu to otevřeně, utek od veřejné činnosti a schoval jsem se. Pomalu jako krtek. Ale už nejsem krtek. A ptám se, proč se z pivovaru udělal další kreml? Nevím. Myslím si, že prostoru na úřadu bylo dost. A otázka je, dneska se ptám. Pan profesor říkal, že to je dlouhodobý vývoj. Všichni jsme to věděli, všichni to víme. Zároveň říkám, že jsem hradecký otrok a jsem proevropan. Hrozný. Protože jestli nějaký celek má smysl a může nám pomoct, tak je to Evropa, jakožto značně velký ekonomický celek, který umí na jedné straně vyrábět, na druhé straně spotřebovávat a může v té soutěži velké nějakým způsobem uspět. A proto se jako Hradečák probouzím a vyzývám všechny. Prosím vás, pojďme s tou Evropou, s tou rozumnou Evropou, do rozumného kompromisu, protože ten svět je tak strašně složitý a tak ekonomicky provázaný, že nějaké místní půtky jsou nám k prdu. Řeknu to otevřeně úplně. Jak já, jakožto důchodce, mám trpět za to, že nikdy jsme jako Češi světovou válku neprohráli. A když se podívám na svou životní úroveň, dělám, co můžu, ale proti těm, který mám rád a kterým fandím, jsou to Němci, jsou to Švýcaráci, ty mám vůbec nejlíp. Jak to, že on má takovou životní úroveň a já nikoliv? Můžu za to já? A odpovídám si zároveň nikoliv v politici. A teď je můj závěr. A víte proč? Protože nevládli nám hospodáři. Vládli nám politici, kteří nám v mnoha případech říkali nesmyslný téze o tom, jak se budeme mít líp. A přitom každý normální člověk ví, že musí mít vyrovnaný rozpočet. To mě učil děda jako sedlák, protože věděl, že nikdy nemůže spotřebovat víc, než kolik si vypěstoval a že si musí nechat nějakou rezervu, aby měl z čeho zasít. A tak se ptám, vrátíme se k této naší české zásadě, nebo to budeme ještě 5, 10, 15, 20, 30 let okecávat? To je všechno. Děkuju. Koho mohu požádat o reakci? Možná, jestli někoho z kraje na tu krajskou záležitost a... Tak, já teďka úplně nevím, jestli jsem pochopil to, na co se ptáte, já jsem tam trošku slyšel. Otrok, pivovar, sídlo kraje, tady teďka se nebudu vymlouvat, ale jen řeknu to, jaký jsou skutečnosti. Ano, dneska krajský úřad sídlí v bývalém pivovaře, to je pravda. Ten pivovar stál, nebo přestavba pivovaru na úřad kraje stála 1,5 miliardy korun. My budeme ještě velmi dlouho splácet formou leasingu tuto stavbu a teď říkám, že se nevymlouvám, ale je to skutečnost, je to záležitost, která byla opravdu rozhodnuta předtím, než my jsme vstoupili do vedení kraje. My se s tím dneska vyrovnáváme i tím, že
tento leasing přefinancováváme, snažíme se uspořit možná 100 milionů korun za celou tu dobu splatnosti a tak to postupujeme. Takže to je odpověď na to, co se možná vycítil z té vaší otázky. Pokud mluvíme obecně o hospodaření, samozřejmě máte pravdu. A budu zase mluvit jenom za nás a za kraj, ale já jsem to tady říkal na začátku. Letošní rozpočet Královéhradeckého kraje je vyrovnaný. V minulosti jsme sanovali dluhy, které byly, a já si uvědomuji, že pokud bude vláda sociální demokracie na kraji pokračovat do budoucna, tak budeme postupovat s tím stejným způsobem. To, co je na jednu stranu příjmy a na druhé straně výdají, tak musí být v rovnováze a tak budeme do budoucna postupovat. To je asi vše, co mu můžu říct. Paní Orgoníková, k tomu má taky něco. Já doufám, že pan hejtman vám odpověděl dostatečně a já se vyjádřím k otrokům. Potěšil jste mě, protože já jsem fanda otroků. Myslím si, že to jsme tady všichni sociální demokraté. My také podporujeme výstavbu nového stadionu. Vím, že jsou s ním problémy, ale už se to začíná pomalu rodit, takže doufám, že tam bude zahajovací utkání co nejdříve. Takže otrokům zdar. A jinak dovolte, abych ještě mezi námi přivítala ty, kteří nebyli představeni, a to je náměstek hejtmana pan Táborský, který je zároveň senátorem. Pan senátor Trpák a paní radní pro zdravotnictví doktorka Třešňáková. Doufám, že jsem na někoho nezapomněla a jinak hezký večer vám přeji. A já poprosím pana profesora, kdyby byl tak laskáv a ne? Tak pane Škromachu. Já jsem velmi rád, že pán říká, že se probudil, protože je čas a já si jsem přesvědčen o tom, že bez občanské aktivity prostě to nejde. A pokud se hovoří o politice, politických stranách, ono už to tady bylo řečeno, ten systém je nastavený velmi jednoduše. Není účelem chodit jednou za 4 roky k volbám. To je to minimum, jak můžu ovlivnit, kdo v této zemi vládne a kdo a jaký program realizuje. Ale je velmi dobré, když už ty strany volím, tak prostě aktivisticky do těch politických stran vstoupit, stát se jejich členy a přímo ovlivňovat, kdo ty strany reprezentuje, jaký mají program a koho staví na kandidátky. Takhle funguje demokracie a kdyby tady byla výrazně vyšší aktivita občanská, tak jak je to zvykem i v jiných společnostech, tak si myslím, že bychom si tady nemuseli vyčítat, kdo a co zadlužil. A tady chci jenom zdůraznit, že sociální demokracie měla vždycky realistický program a nakonec, když se podíváme na konec, a to je vlády sociální demokracie v roce 2006, tak jsme splňovali, a Slávek Sobotka jako ministr financí mi to potvrdí, maastrichtská kritéria v zadluženosti, důchodový účet byl v přebytku a ještě jsme té budoucí vládě nechali 80 miliard v rezervním fondu. Zaměstnanost stoupala, naše programy, které byly na podporu zaměstnanosti, podpořily vytvoření téměř 300 tisíc nových pracovních příležitostí za těch 8 let naší vlády a to byly reálné výsledky, které mohly stabilizovat i tuto ekonomiku. Samozřejmě můžeme hovořit dneska o tom, zda dluhy byly či nebyly. My jsme vycházeli z období roku 89, 90. leta a vzpomeňme si, když ještě Miloš Zeman hovořil o spálené zemi a hovořil o ní oprávněně. Na konci Klausovy vlády, jaká byla situace? Klaus jako správný pravičák rozdal státní majetek v rámci velké privatizace kuponovou formou a možná, že těch 800 miliard, tenkrát 900 miliard majetku, nakolik se to odhadovalo, kdyby tyto peníze tady dneska byly, tak možná, že důchodová i zdravotní, ale i další reformy jsme dělali bez problémů. A je to o zodpovědnosti. A v situaci, kdy tady byla konjunktura, tak Klausova vláda končila s minusovým růstem hospodářství. Až sociální demokracie stabilizovala tento systém a dovedla ho k
určité stabilitě. Bohužel následně potom pravicové vlády vedly tuhle zemi k sociálnímu nesmíru, k zadlužování, k zvýhodňování skupin s vysokými příjmy, bankám, které sociální demokracie sanovala po klausovských vládách, tak snížila tak výrazným způsobem daně, že se jim vyplatí odvádět peníze do zahraničí. Takže já jenom na závěr toho mého vystoupení chci velmi ocenit to, že se lidé probouzí k aktivitě, protože bez občanské aktivity tady nebude fungovat ani politika. A nakonec politika i vláda jsou takovým zrcadlem společnosti. A pokud to zrcadlo rozbijeme, tak ta společnost se nezmění. Dámy a pánové, já tuším, že byste měli ještě celou řadu dotazů, však ještě bude příležitost, protože dáma ani pánové neodcházejí, ještě s nimi budete moci diskutovat, ale mě je tak trochu líto, že tady pan Zaorálek jediný se ještě nedostal ke slovu, tak mi dovolte, abych ho požádal alespoň o závěrečné slovo oficiální části tohoto setkání. Děkuju, přeji vám tady taky příjemný večer. Já jsem tady jel s velkou chutí, protože v Hradci vím ze statistik, že je obyvatelstvo, které je nejzdravější a dokonce nejspokojenější a nejšťastnější. Já jsem z Moravskoslezského kraje, kde jsme na tom tak, že ministr Heger nedávno v televizi zdůvodňoval, že náš špatný zdravotní stav je způsobován tím, že pijeme hodně alkoholu, máme špatnou životosprávu a poměrně nízké vzdělání. Takže já tady nicméně bych chtěl říct, že vám nezávidím, naopak, Hradec mám velice rád a dovolte mi, abych pokusil se říci něco k tomu, co jsem tady dnes slyšel. Mě zaujalo, že se tady velmi často vracelo to téma odpovědnosti nás, politiků. A byli jsme tady dokonce dotazováni, jestli si tu odpovědnost uvědomujeme. A já bych vám rád řekl, že to samozřejmě pro mě není jednoduché, protože jsem do sněmovny přišel v roce 96 a vlastně, když se dívám na to, jak to dneska vypadá a my čelíme krizi nejenom ekonomické, ale i krizi politiky a dokonce čelíme i krizi morální v té společnosti, tak to pro mě vůbec není příjemné a myslím si, že bych byl docela opravdu tupý idiot, kdybych si neuvědomoval, že tohle není žádný důvod k radosti na to být politikem v této zemi. Na druhé straně já a myslím si, že i my přátelé, kteří tu dneska jsme, tak se opravdu ještě nestydíme za to, o co jsme se v politice snažili. Zdeněk Škromach o tom teďka mluvil a přiznám, že i pro mě je to důležité. To, že v sociální demokracii v roce 2006 odcházela od vlády a bylo tady dlouhodobé zadlužení 29% HDP, což je z oblasti snů, a byl tady ten deficit nejvíc, ani pod těmi 3% Maastrichtu, to prostě je důkaz toho, že tady se pořád lže, když se tvrdí, že sociální demokracie rozhazovala, zadlužovala. Prostě tohle byla lež. V tomhle já si myslím, že my máme svědomí čisté. A pak, co se týče té odpovědnosti, když se ptám, jak je to možné, že to dopadlo, jak to dopadlo. Já samozřejmě vím, že jsme udělali chyby. Ale když budeme mluvit o té odpovědnosti, tak já nesnáším to dělení oni a my. Tohle je v téhle zemi prokletí. My všichni jsme občané. Je fakt, že tady sedíme v těch oblecích vpředu, ale chápete, my všichni jsme politicky občané v této zemi. Všichni máme nějakou odpovědnost. Jako to není tak, že ti politici se tam nějak snaží a jsou to takoví trapasníci. Ano, já vím, že to je dneska zoufalé a víme dobře proč. Ta vláda se delegitimovala kroky, kterými šla proti lidem, a pak tu máme ty veverky, které se rozprchávají, jak napsal Tisk, rychlostí 6 poslanců za hodinu. A to je samozřejmě hrozný pohled. Ale je to proč hrozný? Takhle, přátelé, takhle končí business projekt. Takhle končí business projekty v politice. Jako jak končí? No je to trapné dohadování lidí, kteří jsou sobečtí, loupky, které vůbec nedozrály do politiky, kteří se chovají dětinsky, kteří se tam dneska dělají na schvály a nejsou schopni žádných kompromisů, žádné odpovědnosti, žádného státnického nadhledu. V tom je ta trapasnost toho. Tohle se dostalo do politiky. Kristýna Kočí, která v mém kraji kandidovala ve svých 24 letech jako šéfka kandidátky, která s Moravskoslezským krajem neměla nic společného, a získala 11% hlasů, přátelé.
Já jsem jezdil po tom kraji a říkal jsem lidem, pro boha lidi, přece nebudete volit tuhle holku z Prahy, teď o nás nic neví. Dostala 11%. A já se nezlobím, protože jsme asi i my někde dělali to blbě, když jsme nepřesvědčili, já to chápu. Ale já vám říkám, tohle je společná odpovědnost. Máme ji fakt společnou. Jako tohle se dá změnit jedině tehdy, a Zdeněk o tom taky mluvil, když říkal, že to nelze bez té aktivity lidí. Já jsem slyšel, že v Brně někde studentka malá ze zemědělské vysoké školy vystoupila a strhla tam dav tím, když řekla, máme zbabělou vádu, která si troufne akorát na slabé, a mluvila tak, že ji všichni poslouchali. Jako tohle mi připadá, že je projev mladé holky, která říká velmi přesně a lidi cítí, že má pravdu. Z našeho kraje, přátelé, z našeho kraje v sobotu odjíždí do Prahy, já vám to řeknu, mám to spočítáno zhruba na 10 000 lidí. Vypravují se 3 vlaky a autobusy. Právě proto, že o nás říkají, že teda, jak jsem říkal, máme slabší inteligenci a příliš pijeme a nezasloužíme si asi ani zdravotní péči, tak už toho máme dost. Takže vám říkám, 10 000 lidí vám garantuju, že ze Severní Moravy jede. A protože, jak jste si všimli, oni se zase dohodli, že budou ve vládě pokračovat. A to vám tady Slávek Sobotka taky řekl, proč. Protože jim stojí za to. Za ty církevní restituce, to jsou peníze v keši na dřevo pro někoho, to stojí za to. To stojí za to, i kvůli té penzijní reformě, to je 20 miliard, to stojí za to. Takže já to říkám proto, protože ono to vypadá, že oni se samozřejmě dohodnou. A vy dobře víte, že my na to nemáme. Žádné důvěry, nedůvěry vládě nemají smysl. My bychom potřebovali 120 hlasů ústavní a ukončit tohle období. A pak vám jsme schopni říci, tohle budeme dělat, když budeme my vládnout. Vy to přece víte, co my říkáme. To říkáme pořád. Skončíme tuhle penzijní reformu, nebude se privatizovat zdravotnictví, nebude už se zadlužovat školáci. To je ta absurdita, kterou já nikdy nepochopím, jak tahle vláda, která říká, že zadlužovat je se špatné. Zadlužovat se je špatné. Ale školáci se budou zadlužovat. V bankách, to je logika. Celá mladá generace se nám zadluží. To je zodpovědnost vlády. Mně tohle připadá strašné. Ale my říkáme, my chceme konec této vlády, aby tohle skončilo. Nicméně já vám říkám, bez vás to nepůjde. A já vám říkám, my troufám si říct za své i své kamarády. Přes všechny chyby, nedostatky, přes to, co jsme spackali, my cítíme odpovědnost za tenhle stát. Pomozte nám. Záleží to také na vaší odpovědnosti. Děkuju, že jste přišli. Už to, že jste přišli, tak já beru jako, že jste odpovědní. Děkuju. Dámy a pánové, já se k tomu poděkování připojuju a dovoluji si vás pozvat na malé občerstvení, které je ještě v předsálí připraveno. Dovolte, abych poděkoval také jak domácím, tak hostům, tak také panu profesorovi. A další možnost diskutovat budete mít za pár okamžiků tváří v tvář.